Dneska tak budeme kácet stromy, protože jsme ve hře Lumber Tycoon 2 a na to, aby jsme pokáceli tady třeba strom, tak nejsme že v Minecraftu, aby jsme to normálně zničili rukou, ale musíme sem do shopu a jak už tamhle vidíte, tak tady máme sekerky. Koukneme se, kolik stojí tohle. 12, docela dobrý za sekerku, ty jo. Máme teda 20, takže nám zbyde $8. Tak si to vezmeme ven, pěkně. Otevřeme to. Vezmeme si sekerku. Najdeme si nějaký stromek. Proč musí být zrovna teď, proč musí být tma? Chci vidět, jak to kácí. Tak pěkně pokácíme ten strom. Dělej. Dobrý. Už to máme pokácený. Teď ten strom vezmeme. Půjdeme takhle sem. Tady prodáme ten kus dřeva, co jsme tady posekali. Teď to na mě celý spadlo. Pěkně to tam šoupnem. Musíme narovnat. Si děláš srandu, ono to tam spadlo. No tak. Hej. Ne. Tečic. Mně to tady spadlo. Není tady další kus dřeva, nebude. Dobrý. Naštěstí ne. Ale teďka bych se šel kouknout do shopu. Co tady všechno vůbec je. Takže, samozřejmě, že tady budou sekerky. A lepší sekerky, než máme my. Teďka. Jenom za $12. Tady to stojí kolik? 190, jo. Tady to stojí tady. Ta bude asi nejdražší. OK. Tak to úplně nemáme na to. Tady koukám, že jsou asi nějaký stroje. 130 za stroj, to je docela dobrý. A tady ty stojí kolik? Krásu, to je nějak hodně, ne? Tohle tak je dost. Tady máme nějaký stěny a nějaký rampy. To tak vypadá. Tady máme světla a auto. Kolik stojí? 400. To je docela dobrý na to auto. Tady máme nějaký pásy, to bude asi navazovat na ty stroje. A tady bychom asi nic neměli dělat, protože evidentně na nic nemáme. A jediný, co nám zbývá, je sekat, prodávat a vylepšovat si sekerky. A dneska bude hlavní cíl si vylepšit sekerku a hlavně si koupit auto. A tady čekáme trošku. Strom. Asi by tu mělo být víc druhů stromů než 2. Tady jsem teďka viděl někde, jo, tam sakuru a tohle to bude normální dřevo, normální stromy. Asi. A mělo by tu být více stromů, ale zatím nevím, jestli tamhle v horách budou nějaký nový stromy, které by měly být asi dražší, by mi dávalo asi tak smysl. Ale jako klasický já, to tam chci narvat a ono to tam prostě nejde. To musíme bohužel přeseknout. Jo. A rozhodně bych prozkoumal. Jsem ještě vedle tohoto shopu viděl další shop. Na ten se chci kouknout, co tam prodávají.
No tak. Konečně. Šoupneme ještě toto. Really to spadlo? Kamo. Máš ohraničený pás. A ještě to ty krásy spadne. No to mě pojď. Zalez! Tak, konečně. Dobrý. Ach jo. Dobrý. Dáme tam ten poslední kus a jdeme se kouknout na ten shop. Co tam je? Pokud ten kus tam se vůbec asi vejde, což předpokládám, že ne. A docela mě štve, že je z ní. Přesekneme to tady. Tady. Tak jo. Tak. Máme skoro 200. To je dobrý. Tak. Teďka, tamhle už vidíme ten shop. A to by v něm mělo být. Jo, to je Land Store. To je jako, že si můžeme koupit pozemek, nebo co? Jasně. Všechno. Takže teď si můžeme vybrat pozemek, jaký chceme. Tak čekej. Já bych si vybral asi tenhle. Nějaký blíž k tomu shopu. Jdeme. Možná tenhle, ale nechce se mi chodit tak daleko. Ale já bych... Já si koupím asi tenhle. To vypadá tak jakože rozumně. A už tam máme cedulku, bracho. Už je to naše. Tak. Teďka tam musíme nějak doběhnout. No a teďka bych asi šetřil na auto. A potom na sekerku. Takže když se koukneme na ten obrázek, na to auto, tak vlastně ono to má korbu, takže můžeme něco v tom vést. Což, když si koupíme lepší sekerku, tak budeme kácet jeden strom. A v tom autě to aspoň můžeme odvízt. Jo, už vidím další druh nového stromu. Tahle. Odstraníme cedulku. Co s ním mám udělat? Jakože ten nechci. Ale to, co by mě napadlo, je zkusit to prodat. Jestli se to prodá. Dáme to peníze. Tak to je docela dobrý. A jestli ne, tak se toho aspoň zbavím, aspoň to tam nebudu překážet, že jo. Tak. Je mi to hezky prodat. Už jsme tady. Tak to tam hodíme. Bo jedinou věc, kterou se to může zaseknout, tak se to... Kámo, co? To bylo tak drahý. Vole. Kámo, tak to máme rovnou na auto a na lepší sekerku. OK. Tak rozhodně kupujeme auto. Samozřejmě. Za 400. Yes. Už mi to dej. Si to odnesu tady ven. Ještě máme 200, ty krás. Kolik stojí toho? 90. To máme 100% na tuhle. To bude nejvíc výhodný. Krásu.
Ta cedule se fakt, že vyplatila to prodat, jo. Tady si rozbalíme novou sekerku. Máme novou, lepší sekerku. Ještě auto. Tak se můžeme ještě vydat tam nahoru a kouknout se, co tam je vůbec za stromy. A zkusíme nějaký ten strom prodat. Pojď. Teda mě by zajímalo, jak ty kráso to auto tam vůbec jakoby narvali. A kde mám svůj pozemek? Jo, tady. Dobrý. Tak. Tady si to nějak postavíme. Jo. Tady to musíme si nějak navrhnout na ten pozemek. Přestaň glitchovat. Tak, dobrý, bych to dal takhle sem. Dobrý černý auto. Tak, teď se jedeme vydat tamhle nahoru. Zkusíme pokácet nějaký menší strom. A zkusíme to prodat, kolik nám to dá. A v příštím díle bych koupil nějaký ten stroj a vyzkoušel, jak funguje. A udělal bych něco automatického, protože tam jsou ty pásy. A ty pásy mají jezdit. Protože když to tam prodáváme, tak ty pásy taky jezdí. Tak to by mi dávalo logiku, že tam ty taky pásy budou jezdit. Tak tady vypadá to jako bříza, ale nemá to takový ty černý fleky na tom. Tak jako pokáceli jsme to, ale teďka to budeme muset asi nasekat o hodně víc, protože... Tak jo. Protože... To vypadá, že to úplně nenarveme do toho auta. To trvalo docela dlouho na to, že jsme to posekali trošku rychleji. Já si myslím, že takhle by to mohlo stačit. Tak. Teď to tam hodíme. Margot. Nějak to tam namandelíme. Tohle se si asi vezmu do ruky. Nebo to hodíme takhle dopředu. Tak kámo, vybavený. Ne! Nepadej, nepadej. OK, tak ten velký kus tady budeme muset nechat. Ale ne! Pojď sem. OK, já ti budu v ruce, mě to nezajímá. OK, tak jsem to tam... Tak se to tam nějak zaklínilo. Jdeme to prodat. Tak. On trošku moc jako... Je to pomalejší, no, ale... Lepší než chodit pěšky, že jo? Koukám, tamhle ten už má básku. Ten má i vozejky. Jo, tamhle je nějaký most. Tam se taky koukneme možná v příštím díle. Tak. Dodáme to v tle. Tak. Vydělali jsme z toho docela dost, takže ty věci se hodějí. Jako docela to půjde. Ta cena toho. A tohle se by bylo pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím. Zatím. Čus.